Pojď si se mnou dneska udělat pravé italské tiramisu. Takže začneme kávičkou, necháme vychladnout, dáme si tam mascarpone, to zároveň namícháme se žloutkem a bílky si dáme vedle. Přidáme do směsi cukr a mícháme, pořádně vyšleháme ne žloutky, ale bílky. Aha. Pak to smícháme dohromady s tím mascarpone a takhle, ale opatrně, aby nám sníh nepadl. Dáme si mističky a namáčíme piškoty do kávy. Opatrně, nechte je tam jenom chviličku, jinak z toho bude takovej zvadlejš gibrc, který nechcete. A víš proč? Protože se zvadlým piškotem už prostě nic neuděláš. Protřeštím krém, co si udělal, ochutnáš. Jo, ochutnáváš furt pro jistotu, kdyby se ti to náhodou během těch 5 minut zkazilo. No a už to jenom posypeš, takhle hezky proseješ kakajíčkem a máš vynikající tiramisu.